My jsme natáčeli na silnici 9 na Českolipsku. Jsou ještě třeba nějaká jiná místa, kde by si měli dávat pozor? Zpravidla se jedná o úseky buď silnic prvních nebo druhých tříd, které jsou široké, mají kvalitní povrch a je tam spousta zatáček. Úsek mezi Mělníkem a Dubou na silnici číslo 1/9 nebo velmi vyhlášené Buchlovské kopce nebo například Červenohorské sedlo. Je to několik lokalit, kde řekněme, je to oblíbené místo pro sraz motorkářů, ale pozor, tady opravdu platí to pravidlo předvídat to, že můžu například i potkat protisměru motorkáře, který právě nezvládne řízení a přejde do protisměru. Dělají se i různé zdokonalovací kurzy. Řada motorkářů, kteří těmi kurzy prošli, tak potvrzují, že se naučili věci, které neuměli. Neuměli třeba účinně brzdit, neuměli účinně projet zatáčkou, neuměli se třeba vyhnout náhle překážce, tak aby byli schopni uhnout a současně intenzivně brzdit. V loňském roce jsme poprvé rozjeli preventivní projekt, který jsme nazvali Začněme spolu aneb kolama dolů, kdy jsme organizovali celkem 9 společných výjížděk, které končily některým z 9 polygonů. Zúčastnilo se toho zhruba 3,5 tisíce motorkářů. A vzhledem k tomu, že byl velký ohlas a byla obliba, tak jsme se rozhodli to zorganizovat i v letošním roce a chtěli bychom dělat za každý rok. To znamená, zveme všechny motorkáře na naše společné výšky. Začínáme 20. dubna výjezdem do Mýta, startujeme pod horou Říp a na stránkách www.policie.cz je potom zbývajících dalších 8 míst, které budou končit 26. května.